Tady pan Kohout by si potřeboval opravit kurník. Jenže támhle na něj kuje pikle vychytralá kuna. Chce ho pochybnou a drahou půjčkou oškubat. Tak ať mu pomůžou lidi. Ti ho neoškubou. To by šlo? Jako pomohli nám s tvým novým pokojíčkem. A tvou krásnou postýlkou. A teď už šup do haja. Když už potřebujete půjčku, půjčte si od lidí na Zonky. Stejně jako více než 100 000 lidí před vámi. Zonky. Lidé lidem.